Tak jo, tak ahoj. Ahoj, Janzo. Ahoj, přátelé. Vítáme vás u dalšího našeho společného rozhovoru. Dneska jsme se pusti, rozhodli, se pustíme do téma, který není úplně jednoduchý, kterýho se oba nějak dotýkáme, jak ve svých životech, tak ve své práci. A hned na začátku říct, abyste nás nebrali moc vážně. Abyste to nebrali jako, že my máme nějaký patenty my se jen díváme. Tím tématem je kolektivní trauma a v rámci něho se chci dotknout tématu mužské bolesti, což je něco, co zatím tady v tom prostoru vůbec nevnímám, že by bylo jakýmkoliv způsobem akceptované. A, a, protože to je víc o mém vnímání, než o nějaký seriózní práci, že bych dělal nějaký studie, tak prosím neberte to jako nějakou bernou minci, berte to jako pokus vystřelit téma, tak, aby jsme se ho mohli začít dotýkat, aby to téma začalo znít, aby jsme se nějak tohoto tématu začali, aby jsme na něm začali dělat tu opravdu práci analytickou a začali vlastně zkoumat, co to vůbec je, jak to funguje. Já zatím mám jenom takový první doteky toho. A mně ti ale přijde důležitý, když vidím, jak svazující to je, to, to naše, vidím to ve vztahu ke komunismu třeba dnes a denně jak moc to máme nevyřešený, nebo tím, že jsem ze sudet, hmm. tak vyhnání hmm. sudeckých hmm. němců, jak moc nás to svazuje, tak mi přijde důležitý vlastně i jenom přidat hlas a říct, že něco takového jako kolektivní trauma existuje. Takže já jsem vděčný vlastně za, za jakýkoliv rozhovor, protože si myslím, že jsme ve fázi, kdy to potřebujeme. Já si Z, taky za myslím, mě. že je potřeba o tom začít mluvit, proto, proto, to, hmm. proto ten rozhovor vzniká. A jenom chci na hned na začátku, jako to, aby to lidi nebrali úplně smrtelně vážně, to, co tady budeme mm. říkat, protože je to jenom pohled nás dvou soukromých osob, není to nějaký, ne nedělali jsme vědecký výzkum mm. zatím, takže je to spíš o nějakých našich pocitech, o našem vnímání. Mm. Jako vlašťovky, který se snaží rozšťouhnout tu hladinu, aby se o tom začalo mluvit. Mm. Tak já to trošku uvedu, to téma. Já pozoru ve své práci, kdy už 14 let chodím s lidmi po lese a povídám se s nimi o životě, tak pozoru, jakým způsobem ta práce s bolestí a s traumatem jako probíhá. Vnímám, že už tak jako řekněme 20, možná 25, 20, 30 let, ale spíš 20. Se ta individuální bolest si začalo velmi intenzivně pracovat. Je obrovské množství psychoterapie, je obrovské uh -huh. množství různých rozvojových seminářů, rozvo seberozvojové práce, která vlastně do tohle, do tohle ranku taky patří, uh -huh. vzniká to opravdu hodně. A a teď nechci porovnávat kvalitu prostě jenom, jenom vidím tu kvantitu, je to je toho hodně, že se a je s tím pracují a je, a je potom, veliký hlad no. potom. Mm. Takže cítíme, že je potřeba s tím něco dělat a děláme s tím něco. Mm -hmm. a, a vnímám, že se ty práce už opravdu hodně udělalo, že se podařilo už opravdu hodně ty bolesti pustit mm -hmm. a pořád jí hodně zůstává, ale, ale už, už se objevuje. A současně tím, jak už je to takhle v tom kolektivním vědomí jako ní, tak už je, začí, už je jasný, jak ty, jak, je vidět, jak ty, věci trošku fungují. Už je vidět, jak se těch držíme skrze paměť, jak si to vlastně furt sami v sobě oživujeme. Už vidíme ty mechanismy, jak, jako, jak, si to schováváme, jak to od toho odcházíme, děláme, zametáme pod koberec a pak, když do toho kopneme, tak jak se to znova retraumatizovává a tak. Uh -huh. Co je důležité, je uvědomění, který přines hodně pan Hawkins, to, že ta nejdůležitější práce na tom je ta práce s emocema. Že přes ty emoce se to dá léčit tím, že vlastně věnuju pozornost emocím, že od nich neutíká. Takže to, tohle vnímám, že jako tohle se udělalo a že opravdu se udělal veliký kus práce. Já tam jenom z pohledu nakladatele doplním, že my nestíháme dotiskovat knihy Gábora Matého teďka, no. že? my si víš, mm. People.com vzniknul mm. 2010 s tématem svobody v práci tenkrát to a my dneska pamatuju, no. vlastně to je pryč to je, a, a, my, mm. tiskneme knihy vlastně o tomhle tématu mm. a vlastně fakt nestíháme. Úplně nás mm. to jako odkatapultoval mm. od do jiné velikosti, jiných procesů, protože ten hlad je potom prostě obrovský. No. Takže Jenom je. souhlasím, že, že to fakt jako je. Je to téma, řeší se to, že jeme hmm. tím. A e, hodně se vyčistilo a, a slyším některé příběhy, kdy vlastně se to dostalo do roviny, že v tom osobním životě už vlastně není co, co čistit. Hmm. To bych že, si přál. <laughs> ale, jako, ale jako setkávám se hmm. s tím. Není to, není to rozhodně běžný, ale setkávám se s tím. A tady vzniká zajímavý moment, že ty lidi přesto v sobě někde ještě nějakou bolest cítí. Už jako vylejzá málo často, už to není tak častý, už ten život je výrazně jako sharmonizovaný, ale přesto tam někde vylezá. vlastně už nepůsobí tak intenzivně jako traumatizující bolest, ale tam někde vědomí té bolesti. Uh -huh, uh -huh. A když to, když jdeme zatím a hledáme to, tak se začínají objevovat, že to vlastně je něco, co je eh, společné, že to je něco, co tam hledze z kolektivního vědomí. Ještě když se vrátím k té individuální, tak to, co tam je evidentní, je, jak je to předávané z generace na generaci. Hmm. Jak je to vlastně jako rodový, že když pracuji sám na sobě, tak vlastně pracuji na celém rodě. Tam jsem, promiň, tam jsem, e, není to tak dávno, a otevřelo mi to oči hmm. od Gábor Matého, jsem zaslech, že 90 až 95 traumatu mýho na mě spadlo od mých předků, to, co ne, nevyčistili oni, tak, tak prostě tak, mám já příležitost čistit a to, co já nevyčistím, zase spadne na mý děti. Že přesně, že to není. Na zelený louce. Že to ono už spadlo. I když ty teď čistíš, tak už, už mezi tím tak, se tak, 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 Takže no, jako ty generace to stejně mají předané. No. Takže tohle je tam veliký, to generační předávání a ta, ta rodová věc. Mm -hmm. uh, to je jedna větev a ta už dneska je poměrně viditelná. To, to kam chci jít, je to kolektivní. To ta kolektivní mm -hmm. kolektivní trauma. Kolektivní bolest. Uh, my máme velkou a máme ji velmi zapouzdřenou. Pro mě to uvědomění té zapouzřenosti bylo, když jsem byl před dvěma nebo před třemi lety v Mexiku na takovém setkání se těch stařešinů. povídali uh -huh. jsme si uh -huh. o tom. A jedna z těch věmů, který jsem tam měl, jak oni jsou hodně zvědomělí mají tu bolest toho, co jim udělali bílí. Uh -huh. Byli jsme tam jako mezi domorodými obyvatelem. A ty domorodí opravdu velmi silně, z nich jako čišelo to, ta bolest a čišel tam až jakoby nenávist. K tomu, co těm bílým a co jim bílí, bílí způsobili. A já tam ke konci jsem měl takový jako proslov, a v tom proslovu jsem říkal těm domorodým stařešinům, že na čase se toho pustit. A říkal jsem, že my jsme se toho pustili, že my už jako, že jsme měli, že jsme vlastně měli velmi podobnou zkušenost jako speciálně ty Mexičani, kteří vlastně dlouho bojovali s habsburkama, tak vlastně velmi podobní jako my. A říkal jsem, že jsme těch 300 let už nějak překonali, že jsme to minulý století nějak překonali, že jsme se toho pustili. A pak jsem přijel domů a sotva jsem přijel domů, tak se stalo to, že se dvakrát hrál fotbal proti Celtic Rangers, nebo jak se jmenují. A, a, tam dvakrát došlo k tomu, že tam bylo vlastně jako vyrezlo rasistický téma. Poprvé Kůdela ten náš hráč, tam něco řekl nějakýmu Černochovi, mm. řek nebo neřek jako. A vzniklo to, že jako my jsme rasisti. A to bylo, co jsme se vrátil. A já najednou jsem viděl tu reakci, jak jsme na to jako společnost reagovali, jak, čas, jak najednou to bylo tématem hlavních zpráv, najednou se k tomu vyjadřoval předseda vlády, se vyjadřovali k tomu, že se něco odehrálo na fotbale. Mm -hmm. Čili vlastně nějakým způsobem nepřiměřená reakce. A když jsem se na to podíval pořádně, tak jsem si uvědomil, aha, já jsem vlastně jim tam lhal. My to nemáme zpracovaný. My to máme zapouzdřený, schovaný. My si to neuvědomujeme, že to trauma máme. Oni o něm vědí. Oni ho mají zvědomělý, oni s ním pracují a jsou v té fázi, kdy mají opravdu tu velkou emoci tý, toho naštvání. Ale my to máme schovaný. Ale najednou to bylo vidět, najednou to, najednou to téma toho, že jsme nějaká méněcená rasa, že jsme nějaký méněcený obyvatelé, že Angličani na nás najednou útočejí, jako že my jsme rasisti, přitom my s tím rasismem, který mají, oni na, oni na mysli nemáme nic společného, protože s černochama nemáme vůbec žádné zkušenosti. Takže se nás vlastně ten jejich rasismus -čer, bílo-černý moc netýká. Máme svůj. Cikány a, a tak dále, mm -hmm. ale ale tenhle ten konkrétní vůbec nemáme, nebo skoro vůbec, ten se nás nedotýkal do nedávna, a přesto nám ho tam někdo jakoby vnucoval. A a tak tam jsem viděl, že to, že to je otevření a chvíli potom tam nehrála Slavia, ale Sparta hrálo se tady u nás s tím samým týmem. A spartanžský fanoušci něco provedli a na tom ve stadionu jako diváci mohli být jenom děti. Nevím, koho to napadlo, taková blbost, ale dobře, byli tam děti a děti byly nasčený na to, že jsou rasisti, protože bučeli na toho hráče, který, jakoby vlastně, kde něco se stalo a Češi tvrdí, že se nestalo nic, oni tvrdí, že tam byla nějaká rasistická nedávka. takže na tohle hráče naše děti bučili, když se dostal k míči. Uh -huh. Výsledkem bylo, že byli jsme opět z rasismu uh -huh. a Opět to řešila vláda, opět to řešil premiér, byly noty našeho vyslance. Čili my jsme jako stát, najednou jako společenství jsme na to reagovali. Na to nasčení, které se nás zhruba dotklo, protože my vnímáme, že ho nemáme. Ale to souvisí právě s naším traumatem. A to s traumatem, podle mě, tady tenhle ten, to k těm Angličanům souvisí s 38. rokem. S tím, kdy vlastně západ, reprezentovaný Anglií a, Fran a Francí, nás vlastně hodil přes palubu, s tím, že si vykoupili svůj mír. A mm -hmm. co, co bude s náma, je nezajímalo. A my jsme, to, my jsme se s tím nějak potýkali. Já si k tomu ještě vrátím. Ale podle mě to, co se na tom Fodenbale odehrálo, bylo do těch tady tohoto traumatu. Úplně. Obrovským způsobem jsem to uviděl, když začala válka na Ukrajině. To, jak najednou celá společnost jako oh, byla totálně fascinovaná, jak druhý, třetí den obrovské množství lidí vzalo auto, naložilo ho s pacákama nebo zabalenýma vodama a dekama a vyrazilo do, na Ukrajinu, tak podle mě na tom přesně to trauma bylo vidět. Hmm. A bylo vidět ty dvě složky. Ta jedna, ta, která, kdy to vypadalo vlastně jako úžasný vzepětí lidské soudržnosti a solidarity. A je to. Nemůžeme říct, že není. Je to obrovská jako solidarita, která se zvedla. A u nás, teď myslím Československo, uh -huh. ale hlavně Čechy, podstatně víc než kdekoliv jinde, víc než u Poláků, víc než u, u jiných. Protože podle mě se aktivovalo naše trauma z 68. Že sem Rusové přišli, že vlastně udělali to tež, co tý tí, co tí Ukrajině. Bratři, vlastně skoro skoro stejný, mluví hmm. skoro stejným hmm. jazykem, skoro stejně dlouho byli jedno a najednou proti sobě takhle tvrdě, tvrdě vystoupili. To se nás dotklo. A podle mě přesně tady ta reakce, to, kdy na jednu stranu je to úžasný a na druhou z pohledu trošku vyššího systému, hmm. to bylo hmm. nesmyslný, protože vlastně to spíš nepomáhalo, než pomáhalo tomu, aby se opravdu nějaká efektivní pomoc odehrála. No jasný. E, tak ty lidi na té hranici spíš překáželi s těma autama, když tam <laughs> vezli ty, ty spacáky. A. A teď jako není to nic proti nim, je to, jenom to popisuju jako na úrovni toho společenského traumatu, protože tady najednou mm -hmm. bylo vidět, mm -hmm. že to trauma 68. v nás je. Obrovský. Je nevnímaný, a dokud se nestane, je to právě to, jak jsem mluvil o tom, že se to někdy jako za, za, dostane pod koberec, že to zametem. Tak podle mě my jsme v 68. Za, zamotali pod koberec. O ježiš. A, a nedotýkáme se ho vůbec. Hmm. A když pak se stane něco, typu toho, že začala tahleta válka, kdy Rusové napadli velmi podobným, že ten scénář z začátku vypadal úplně stejně jako tenkrát v 68. v Praze. Hmm. Dopadnou to trošku jinak na tom po letišti. 56. Tak... Budapešť, možná spíš ještě. No, Budapešť. No. Ale držme se nás, mm -hmm. nevím, jo. co Maďaři ale naše trauma vidím. Maďarský nevidím. Já, já zase ne, ne, nemám žeho, studie, tady no. nic, ale mám pocit, že, že ta reakce ve východní Evropě, jako, jako no. celku v, ba, v balských zemích, a, a vlastně pak, když no. jdeš nahoru, ještě no. že Finsko, vlastně to trauma má podobný, že tam byly jako nějaký taky žeho, válka. Tak, eh, tak je jako přehnaný vlastně v naší části světa, eh, že to bude dost podobný, jo? Ale Ur, jak tak říkáš, máme mám, ten 68. Všichni, jo? Máme, všichni máme zkušenost s komunismem a s tím, že nějak nás... Eh, to naše trauma, ale myslím, že je trošku specifický a v odkazu se znova k tomu 38. i k tomu 68., a zřejmě i k 45., uh -huh. kdy vlastně eh, my jsme se nepostavili na odpor na rozdíl od Finů, na rozdíl od Poláků, který opravdu jako aktivně se postavili jako odpor proti tomu, tak my jsme se nepostavili na odpor. My jsme to v obou, bo ve všech třech těch případech jsme vlastně to přijali. To, že se mocnosti nějak jako rozhodli. A přesto, že jsme v tom 38. předtím se vybudovali ty neuvěřitelné opevnění. Hmm. E, neuvěřitelně skvěle provedená mobilizace, do dneška příklad jední z nejlepších mobilizací na světě. A přes to, že jsme vlastně tohle všechno, tak e, jsme, jako národ, poslechli prezidenta, který z důvodů, který asi jsou srozumitelný, vlastně na to přistoupil, protože nechtěl to, nechtěl to kravit. Tady já vůbec jako k tomuhle nemám co dodat. Přijde mi to strašně složitý. Víš, ty jako motivace, které tam mohly být. Já, jak jsem z oblasti, kde jsou ty bunkry, no. tak, tak, často jako tam vlastně fascinovaně na to zírám a říkám si, jakou moc musela mít betonářská lobby tenkrát. Možná taky jeden z úhlů. Víš, že Bůh ví, ale ještě mi přijde podstatný k tomu, k tomu traumatu. Vlastně jako podstatný, podstatná věc, kterou je potřeba říct. Pojmenoval mi to taky Gábor Mate je, že čím vlastně větší ta bolest, dneska říkáme i trauma, hmm. tak bych hmm. ještě teď na jednom srazu jsme se bavili o tom, pozor na to, aby se z toho nestal vyprázněný protivnej bazvort, že, tak. že tak. možná pojďme tak. používat jiný bolest. slova, ale čím víc je tam ta bolest, tím zkreslenější ty máš náhled vlastně na svět. A, hmm. a možná i proto, když si vemeš tohleto kolektivní, to jak vlastně sovětský vojska tenkrát nás tady okupovali, ať už že vlastně celou tu východní Evropu. Tak my dneska vlastně reagujeme do velké míry jako daleko zkresleněji, než lidi na západ od nás. Mám ti takový jako dojem, než to vidím. A je pro nás těžší se vlastně vyznat v tom, co se skutečně děje. Vlastně je snažší nás vlastně dostat tam, kde nás mocní potřebují mít. A tohle mně přijde důležitý k tématu, traumaticky říct, že, že vlastně problém je, že, že pak s tebou můžou ostatní hejbat, protože ono to s tebou hejbe, že jo, protože to tam je jako bolavý. Jo. Když se to zalečí, vyčistí, tak pak seš vlastně v tom svobodnější a, a, a líp si na to uděláš názor. Tak jenom to, tohle jsem chtěl. A, a pak ještě, no to možná bylo taková jako boční cestička, ale ten rasismus připomněl si mi, já jsem měl v období, kdy jsem četl Malcolma Gladwella. A teď nevím, v který z jeho knih se zabýval tím, jak moc vlastně homo sapiens, nevím, jestli tam byly historické důvody, ale jak moc to máme vlastně v sobě kulturně. Jak si ty říkal, my máme svoje Romy. On rozebíral Spojený stát a vůbec severoamerickou kulturu, tak tam mají zase Běloši, Černoši. A, a že a byly tam zajímavé studie, si vybavuju, že, že vlastně, když černochům, černošským studentům na, během přijímaček na vysokou školu dali do dotazníku zaškrtnout, jaký z terasy. tak když to tam bylo, tak výsledek byl horší, protože oni si tam vlastně museli přiznat, že jsou vlastně afroameričani a vědějí, že jsou hloupější, pomalejší, línější, protože v té kultuře se to takhle vlastně jakoby vypráví. Eh, tak na tom se snažil ukázat, jak moc vlastně je to v nás, eh, víš, a, a, a jak říkáš, my, my máme svý v každé vlastně kultuře vlastně je, vše, je něco takového. takže to není jako, seš rasista, nejseš rasista, já nejsem rasista, to je nesmysl, jsme, protože jsme součástí nějaký většího celku, který nám vlastně na nevědomý úrovni neustále vysílá nějaké informace o tom, eh, jak, kdo prostě funguje a je velmi, vlastně častou strategií eh, najít nějaký, když je někde nějaký problém, tak nějakého jako vyníka nebo obytního beránka, což jsou často menšiny. Tak to mě mm. jenom jako k jo, tomu jo, napadlovali. Je vlastně potřeba k tomu říkat, no. protože ono to je součást té práce s tím traumatem, to to. Mm. Já si myslím, Oblivad. že po, lepší porozumění tomu vlastně, co to je homo sapiens. I, i ty deky no. na té ukrajinské hranici. No. To je nádherná vždycky, když byl covid a no. se ty roušky. To je homo sapiens. Prostě my, když jsme no. v prdeli, tak prostě se jde pomáhat. Na tom to vidíš. Jenomže my žijeme v systému, který nám podsouvá, že jsme homo economicus a homo economicus, ty se věnují sobě, já sobě a, a snažíme se urvat co nejvíc. Že A to je nesmysl. My jsme prostě homo sapiens a homo sapiens spolupracuje a pomáhá. A skvělý jsou tyhle ty situace, kdy to můžeme zahlídnout. Jenom bychom si z toho měli vzít vlastně to porozumění do toho běžného života, kdybychom to dokázali. Tak pro mě tohle se vrátím k tomu tématu. Pro mě tohle bylo to uvědomění, že tamto trauma, že to trauma tam fakt máme veliký, hmm, že je nespracovaný máme. a že je potřeba s tím nějakým způsobem pracovat. E, a pojďme v tomu radši říkat bolest, protože hmm. já vnímám, že jo. to je víc bolest, než to trauma a on to začátku tu Mate taky takhle používal, ale protože to, to slovo bolest mu začalo dělat nějaký problémy, tak začal pracovat s tím traumatem. Já to vnímám jako bolest a chtěl bych se zmínit o kolektivní bolesti, kterou vnímám, že tady jako hodně je. A to je kolektivní bolest jako genderová. Už řekněme, 10-15 let jako vyplouvá ženská bolest. Vyplouvá všude. Obrovským způsobem. Můžeš dát pár příkladů, jenom aby jsme rozuměli? To, jak ženy se začínají sebe uvědomovávat. Začínají se uvědomovávat v tom, že nějakým způsobem to chvilku vypadá, že nepotřebují muže. Vys mm. uh, mm -hmm. nádherný film Sex Mise. <laughs> uh, uh, a vnímám, že to ženy často tohleto, v tom, když s nimi povídám, že tam někde tohleto často je. Uh, a pak někde to vyplouvá na takových jako velmi zvláštních jevech, uh, a to je třeba mýtů. Mítu je to pro mě úplně ukázkový příklad kolektivního ženského traumatu, uh -huh, uh -huh, uh -huh. který opravdu je veliký, je to opravdu vábolest, opravdu také. Opravdu si zažili za ty dlouhé generace strašně moc bolesti. Ale tím, jak vlastně s ní ven, tak mi to trošku připomnělo, teď, když o tom mluvím, jak mi to připomnělo, toho, čem jsem mluvil před chvíli, to, jak mluvili ty domorodí obyvatele Mexika. Vlastně tu velikou nenávist, to veliký, tu velikou zlost, která hmm. tam byla vůči mužům. A, a ta se projevila tak, že v tom mýtu najednou jako začali obvinovat jako lidi kolem sebe, možná opravdicky, možná ne, bez, sou, bez možnosti soudu, bez možnosti jakýkoliv vyvinění se. Prostě tehdy před 30 lety tenhle režisér mi tohle udělal a přidalo se 10 dalších a najednou ten člověk se veze. Já to nejen nesoudím, jenom prostě popisuju, uh -huh. že to takhle jsem vnímal. Já pak mám postřeh, až do, do. No a domluvíš ale, ale v jádru to mýtu vlastně jako je obrovský, protože ukazuje, ano, ten, že ženy jsou obrovským způsobem zraněný uh -huh. a jsou zraněný po dlouhé generace a jsou hodně zraněný mužským, mužským principem, uh -huh. mužstvím. No, Jedna věc, která mě napadá k mýtu, je ve vlastní rodině se mi otevřelo téma domácího násilí a zjistil jsem, že napříč kulturama je normální tlout ženu. to normální, je to prostě v pořádku, tak se to dělá. Možná se dneska podivujeme víc nad tím, že aspoň v naší části světa, teď jsem koukal, třetina rodičů ještě mlátí svý děti, že to jako tluče děti, tak možná se nad tím podivujeme víc, než jak moc já zaznamenávám no. vlastně jako debatu o domácím násilí ve vztahu k ženám. Ale jak mluvíš o tom, že eh, tam cítíš nenávist no. tom, tak jestli to není přirozený vývoj, kdy já jsem to potkal tenkrát pod eh, fáze emoční nebo vlastně jako fáze, kterýma procházíme od momentu, kdy se něco dozvíme bolavýho, přes eh, Řeknu jednoduše, se do toho zamotávám, ale ta zkrátka zní: Sára, Surprise, Anger, Reasoning, Acceptance: mm. že já jsem nejřiv překvapený, pak cítím zlost, pak o tom trošku špekuluju, dochází mi to a pak to přijmu. A tohle je vlastně začátek, že, že, že vlastně to je pár let, už že je to, to druhý, chvilka, už je to ta druhá části, kdy, tako, kdy už oni to vlastně. A že je to fakt všudy přítomný, že to, že to jo. vlastně to zneužívání, jo. násilí, ten patriarchát, prostě je, je to jako voda pro nás, že, že to vlastně dlouho nebylo vidět, až, až s tím někdo jako v různých oblastech s tím začínáme vylejzat, že jo. Tak e, možná je to přirozený, chci říct, je to, jenom to, to, ta to, to, fáze, To Ta fáze je přirozená. Jsme, no. Když já se zase vrátím k tomu Hawkinsovi, on má ty stavy vědomí, mm. eh, který srovnává se emocema, tak... Eh, z té apatie potřeba se dostat tím, že sebe probudím vztek, protože tím náberu sílu. Hmm. Takže hmm. to, že to tam tohle je, je přirozený. Uh, jenom to ukazuje, že to traumata... A že už se to posunulo do nějaký fáze A že ta fáze je vlastně jako... Už, je konci, už, už tam je to přijetí. Už je tam akceptovaný to, že to je. Protože do té doby no, dlouho to ano. bylo vlastně jako potíraný. To, uh, ženy si to... Žili to soukromně. Jedna s druhou. Hmm. Bylo to v rámci osobního traumatu uh -huh, uh -huh. a teď najednou vlastně se to dostává ven a objevuje se, že to je to společný. Že to je ta společná bolest, která se jako nese uh, v celém tom kolektivním vědomí. Rozumím jo. A či už se to uh -huh. dostává do té druhé fáze, že z té fáze osobního prožitku, uh -huh. já jsem traumatizovaný, já uh -huh. jsem bolavej, mně se děje nějaký bezpráví, uh -huh. tak je to najednou to vnímání, že to je to ale jako naše společný. Jo. A tohle případ je společný oni ženy když se hmm. na to koukáme jako muž. A, a vnímám, že se s tím hodně pracuje. Vnímám uh, ženský kruhy, vnímám hmm. jako to, hmm. ten, to, že feminismus je vlastně to, kdy ty ženy se začínají znovu osobozovat. To, že se začínají dávat nějaký regulé, protože je to pokus, jak to úřednicky, úřednicky uchopit. Uh, nějaký kvóty na to, kolik má být žen mužů, že se hledí na to, kolik jako berou, jestli to, jestli to je vyhraný. Yep. Tohle všechno je vlastně výrazem toho, že si kolektivně jako kolektivní vědomí přiznáváme, ano, uh -huh, uh -huh. je tady ženská bolest, má nějaký oprávnění, vzniká z nějakého, uh, nějak vznikala, a teď se snažíme to, to řešit. A, a pomalinku, po malých dávkách se to řešilo. Uh -huh. A je tam vidět ten, ten prvek, že to, že to řešení vlastně má tu obojetnost, že je to jednak ta osobní rovina, to, že řeším já svůj problém a nějak jako řeším svý trauma a jednak po té stránce jako zabránit tomu, aby nevznikalo další, další bolest, další utrpení, jednak po té stránce srovnat se s tou bolestí, kterou už mám. A současně je tam ten rozměr toho, že se to děje i na nějaké jako tý společenský rovině. Že ten živý organismus lidstvo nějak reaguje na to, že si zvědomil tu společnou bolest a hledá tu společnou cestu, jak to nějakým způsobem řešit. A z mého pohledu, tak jak já tomu rozumím a jak se na to dívám, tak vnímám, že zásadnější je ta osobní rovina. Protože tam se to opravdu dá nějakým způsobem čistit. Ta společenská možná může dělat nějakou prevenci nebo potom nějak jako ošetřovat, když už se něco stalo, ale že to opravdové řešení, to velký silný je na té osobní rovině. A současně vnímám, že je potřeba dělat obě, i dvoje. Protože když ta společenská nepřijde, tak, tak ono tě tak, to stejně. Tak, jako tak, tě na... tak tě to zatlačuje no. do té osobní. Hmm. Ale že je potřeba řešit primárně to osobní a současně nezapomínat na to společný. Že to společný je důležitý, aby se řešilo a už se nějakým způsobem řeší. Už to, už to ve společnosti nějakým způsobem je. A tím se blížím k tomu, já jsem na zimní slunovrát. Jsme dělali nějaký rituál, s Park byly to samý ženy se ženama. Já ho nechci popisovat, protože to není důležitý. To co, to, co tam bylo důležitý, byl, že jsem najednou zavnímal obrovskou mužskou bolest, která vlastně doteďka nebyla moc zvědomělá, nebyla moc. Vlastně se o ní na této rovině moc nikde nemluvilo. A v tom prožitku mě to vlastně jako vedlo ke dvěma kořinům té mužské bolesti. Ten první a ten asi větší je událost, je otázka, kam až to sahá. Ono to zřejmě sahá někam mnohem dál, ale tam, kam mně se to ukázalo, byly ty dvě obrovské války minulého století. To, kdy ty muži zažívali to, že byli vržený do zákupů v tom neuvěřitelném prachu nebo blátě, horku nebo zimě, tam zažívali ty šílené stresy toho, kdy tam kolem nich umírali jejich kamarádi, oni sami byli zranění, někteří fyzicky, všichni, všichni zranění psychicky, vlastně vystavený nějakému absolutnímu zlu, úplně jako neuvěřitelný koncentraci zla a utrpení, uh -huh. jaká se vůbec dá představit ty vyřezlí střeva a všechny ty, nechci to rozvádět do podrobností, ale, ale vidím to, vidím ten obraz těch mužů v těch zákopech uh -huh. a, a ten ty plyny, všechno, a všechno to, tu šílenou bolest. A taky vidím to, jak v rámci tady tohohle toho i jako potom šílené věci mimo ty zákopy, když se vrátili a tak jako znásilňovali, že, vrátili jako na základnu, teď nemyslím domů, na základnu. Znásilňovali, ženy měli tam svý kurtizány, vždycky v vojákama táhli kurtizány. Co tím mě přijde fascinující, že jsme v roce 2023 studií o tom, co s náma dělá to, když zabiješ druhého člověka s vojákem, tak je tři prdky. Je toho prostě hmm. fakt už jako hodně. A stejně je velmi snadný nás dostat do situace, kdy vlastně brojíme pro válku. Posíláme zbraně, jedeme, zabijíme, hmm. jedeme dál a vůbec vlastně si to nedokážeme spojit s tím, co se stane po tom a co se vlastně už teď děje se chlapama, který se vlastně vracejí z toho pekla, který jo. budou chlastat, který budou znásilňovat, který, budou, který se zabijou dost často, že jo, který vlastně, jak jsme, a to je taky pik zajímavý, jsme ve fázi, kdy vlastně čistíme teďka, žijeme v té hojnosti, v míru a, a teď vlastně tady vidíš, kolik je zase znova ohnisek po světě, kdy Místo toho, aby jsme čistili, tak už se to jako navaluje. Ty, no. ty generační jako hrůzy. No. Či... A teď, teď promiň ještě, a teď, no. teď, když ještě vylezeš si fakt na strom a vidíš ty ohromné problémy, kterým čelíme jako druh, tak je mi vlastně mm. jako dobré kus toho. Uh, to by jsme utekli někam jinam, jsme se udrželi. No, tam nechci, balistě. no. Uh, takže tohle byl jeden veliký zdroj, který jsem zavnímal. Hmm. Taky jsem zavnímal, jak bylo těžké se s tím vrátit že ty muži přišli zpátky, když už teda přišli. Teď, po tý, teď z té první světové války ještě se vrátili s tou absurditou, že vlastně bojovali za něco, čem, co vlastně nebylo než, co jako se rozpadlo. Bojovali za Rakousko a najednou jako... A teď se jim děli ty divné věci, jako co na to bylo, jak tam bojovali na jedné straně legie a na druhé nějaký ty 38-tníci, nebo který ten pluk proti sobě bojovali či, Češi nebo budou stranách, že jo? Úplně jako nesmyslný. Ale absurdita, nesmyslný. absurdita toho, co popisuješ, byla hezky vidět ve filmu Šťastné a Veselé hmm. eh, o, o takových těch událostech na, na Vánoce v roku 2014, eh, 1914. Viděl jsi to? Hmm. Francouzský snímek, kdy se na několika místech, eh, myslím, že na hmm. Belgie, Francie, fronta, tak se dohodli velitelé, že přestanou střílet na Vánoce. A teď ty. Eh, ty tom filmu konkrétně jsou to francouzi, Němci a myslím si, že Skotové normálně vylezou, normálně se začnou seznamovat, ukazují si fotky a teď, teď vlastně jako stráví, jestli, jestli, ty Vánoce jenom, nebo ještě jestli potom den a pak prostě odmítnou bojovat vlastně jako pochopit tu absurditu, že to je prostě, jeden je Helmut, hmm. druhý je François a že vlastně je, to je Švec a to je Švec, že vlastně k sobě mají strašně blízko, že jsou jedno hmm. a že jenom vlastně mocní vymysleli nějaký příběh a poslali je vlastně do, do různých zákopů. To, to prostě byl pro mě nej nejsilnější a, antiválečný film, co jsem viděl. Většina kde tam to vlastně zůstala, zůstala v těch zánkupch, Právě, většina, právě. Většina tam právě. zůstala a při, teď přijeli s tímhletím zraněním domů. Hmm. A teď uh, Přijedeš s tím letím, přijedeš s tím, že si zažil tuhle hrůzu, přijedeš s tím, že jsi se choval jako zvíře, že všechno to znásilňování a v, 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 z, zabíjení, jo, upalování zaživa a všechno to, co hmm. se dělo. S tím přijedeš domů. A teď se to nedá říct. Nedá se to sdílet. Nedá se o tom nikde s nikým mluvit. Hmm. Hmm. Když přijedeš domů, budeš říkat, že jako o tom, jak jako ti tam padali mrtví, jak kamarádi kolem tebe umírali, jak jako jim upadly nohy a teď ta, ta krev a tohle všechno nebudeš. Budeš někomu říkat, že si znásilňoval cizí ženský, no nebudeš. A tohle všechno se zavřelo. A teď ještě se stalo to, že protože bylo potřeba, aby fungovala ekonomika ve velkým, ta válečná, tak ženy najednou byly u soustrů. Byly ne. v monterkách a z velké části tam zůstaly. Takže ne. nejenom, že si byl v tom šíleným, v těch šílených věcech, zažíval si ty šílené bolesti, vrátil si se domů, tam už pro tebe nebylo místo a, a ještě si nedostal ocenění u nás tady. Zase, když se vrátím k naší české kotlině, mm -hmm. tak ty, kteří někde bojovali, tak jako vlastně byli dehonestovaní. Ty, co bojovali na západě, tak ty rovnou zavřeli. Ty, co bojovali na východě, tak je postupně taky nějak ostrakizovali a nakonec se taky někde vystrčeli, vystrčeli pryč, protože si jich vlastně všichni báli. Takže když si naplnil tu občanskou povinnost a šel si bránit, tak najednou ale to bylo dehonestovat. Hmm. Bojoval si za Rakousko a vrátil si se a najednou tady jako Česká republika, Československo. A, takže vlastně jako totální vlastně ztráta smyslu toho celého. Hmm. Takže nejenom, že je tam ta bolest, tý, toho bolení, že si tvo, prožil něco tak strašného, ale ještě ta nesmyslnost toho celého, ztráta to, toho smyslu, to ne, nedocenění Místo, aby ti lidi doma přijali a oslavovali jako hrdinu, tak jak se to dělo dřív v těch bájích, když se šlo o tak když se vrátili z vítězní války, tak byli hrdinové, tak najednou se vrátili z vítězní války a byli pohovo. A tohle všechno někde v nás je. A tohle vnímám, že je jedna veliká prstva mužské bolesti, která je totálně pohovo. Ale vnímám, že je tam druhá. A s tou je to těžký, protože. Ta druhá, a teď prosím, aby mě lidi nebrali úplně za slovo, uhum. protože tak, jak to budu říkat, to zní hrozně a ono je to trošku, trošku to je jinak, ale ale vlastně přichází od žen ta bolest. Uh, přichází přes uh, manipulaci matky, která manipuluje nějakým způsobem se svým synem. Manipuluje se svým mužem, protože často se děje to fyzický, ten fyzický utlak od muže, takže na sebrání tím, že manipuluje tím, že vlastně útočí psychicky častěji. A tohle je něco, co je zase, o to, trošku už se o tom mluví, o tom, že ty, to domácí násilí není jenom jednostranný, pomalinku se to objevuje, ale mnohem míň, než v jaký míře to asi je. Já poslouchám ty příběhy a slyším to od chlapů jako strašně často. Je to třeba obrovský, když už chlap jako to dokáže přiznat, protože my jsme vlastně z toho prvního zranění jsme se naučili ho schovat a nemluvit o něm. A ty myslíš teďka od chlapů, e, synů těch matek? Od chlapů, protože každý chlap je synem své matky. Mm. A spousta z nich zažila, že matka s ním nějakým způsobem manipulovala mm. nebo na něj přenášela svý. Ono to spojení, o, o čem jsem mluvil už dřív, když jsem mluvil o mužsko-ženských vztazích. Tak jsem mluvil o tom, vlastně, jako, jak jsem v těch příbězích začal slyšet téma slabý muž. A furt mi to bylo divný, jako jak silný ženy a slabý muži. Můžeme ho probrat? tohle mě přijde důležitý tady. Teď, no. a to? On a se, pak tady se, k tomu těm se k tomu tomu, se k tomu, tomu, tomu stahuje. A, a když jsem to začal zkoumat, tak jsem si říkal, ale já vidím silný muže, já nevidím jenom, jenom jako slabý muže. A když jsem to poslouchal víc a víc, ty příběhy, tak jsem najednou jako zahlí, že to není slabý muž. Přesto je, se to tak říká, že ty ženy to říkají, že jsi slabý mužem. Ale vlastně ta zpráva je, že jsi slabý otec a slabý manžel že nenaplňuješ ty potřeby, které já potřebuji v těchto dvou rolích. V těch dvou rolích. Uh -huh. Ale ty mužský totiž mi naplňuje jinde. Mluvil jsem o tom, že ty, když to řeknu, jako že muž přináší, muž otec přináší a manžel přináší domů mamuta, přináší ho od někuď, ale aby on ho získal, on ho vlastně získává někde jinde, on ho nezískává v rodinném prostředí. On musí odejít pryč, uh -huh. ano. tam ho získává ano. a pak ho přináší zpátky. Ano. A je vlastně nedostupný, je nepří, je nepří, je, není tam, když ta žena ho potřebuje. Když žena ho potřebuje teď, teď se jí pálí něco na plotně, teď něco. Uh, teď dítě teď křičí a potřebuje jedno z toho nějakým způsobem vyřešit, ale nemá s kým, protože je doma sama, muž je, muž je v práci. A tady někde vznikalo vlastně to téma těch slabých mužů, ale on je to vlastně jakoby slabej otec a hypersilná matka, která všechno sama řeší. Ono to jde, to jde to kousek dál, má to generační, já teď nechci hmm. úplně do tohohle zapřednout, protože o tom už jsem a, mluvil na víc místech. A mohl bych? No. Tady máš na poličce cesta pravého muže, kde já jsem pochopil tohleto téma, mám pocit, to, byl, to bylo moje zasvěcení, kdy jsem tenkrát porozuměl tomu, že žena je oceán emocí. Krásný termín. No. Jednou nahoře, jednou dole, prostě cykly. A pochopil jsem, evolučně to nastavený tak, že to vlastně vedlejší produkt, možná nebo hlavní produkt těch emocí, je testovat pevnost toho muže, protože pokud tam ta pevnost není v té smečce, v té divočině, kde prostě to může být nebezpečný, tak to logicky eh, musí převzít ta žena, tu pevnost. A, a vlastně ten oceán emocí se vlastně jako rozleje a muž se tam někde jako vlastně ani neví, že tam je. Tak, tak na tomhle jsem to je vlastně jako pochopil, že, že je, je, důležitý eh, ty emoce vnímat jako, jako, test té pevnosti a že je důležitý, protože já jsem, mám taky pocit, že jsem slabý muž s manipulovaný matkou eh, v rodině alkoholismu, domácího násilí, mám pocit, že se často stává, tak mi to bylo vysvětlováno i, že matka si vlastně, když pokud má syna, tak si udělá náhradního manžela z toho, jo. z toho chlapa. A je to něco vlastně součást mýho traumatu, z čeho já se musím vlastně jako léčit. A to mě tenkrát pomohlo pojmenovat, pojmenovat, si to, že já si musím vybudovat určitý, určitý hranice a ty si nějak jako držet. A, a vlastně být i vděčný Pétě a vlastně teď tam mám že holky, Fenka, je to taková hodně jako feminní domácnost naše, tak to vnímám jako, jako vlastně jsem za to vděčný. Dřív mě to rozčilovalo, byl jsem úplně jako synalej, jak tam prostě občas rvou a je to takový prostě hlučný. Uh, no, promiň, jenom uh, jo, Určitě, tohle je, tohle je důležitý, důležitý, bod. Ono je to, to téma je mnohem složitější a vlastně bychom utekli od toho prvního tématu. Já koukám na to, jak to říct, tak abych to, co potřebuji říct, abych se nezamotal úplně do toho mužsko-ženského tématu. A. Ale já, já ještě tam do, dořeknu jako věc. Je tam ten, když trošku proberu toho muže jako od začátku, když se narodí, tak je tam ta máma, která je kočná, ale vlastně je takovou jako hyp, hypersilnou bytostí, která vlastně naplňuje všechny potřeby toho malého A, A je vlastně jako omnipotentní, může úplně všechno. A pak postupně zraje, ten kluk zjišťuje, že ho to ale ta ho začíná vlastně svazovat, že by potřeboval nějakou svobodu. A když se podívám do naší společnosti, kam nás vlastně dovedlo, tady tyhle divné věci, ta část, že tam nás tam dovedla ta mužská bolest, tak se vlastně dostaneme do školství, které je plně, hodně feminizované. A zase tam ta velká matka, která je omnipotentní, která může všechno, a, a která se mnou hraje nějakou, nějakou hru. Ta učitelka mě někam tlačí, protože chce ze mě něco, něco vychovat. A jsem vlastně ve velmi podobném postavení. Hmm. A další, co na tohle má vliv, je to, že holčičky se rychleji zvývíjejí. Takže jak po té sociální, tak ale já pozoruju, že i po fyzické stránce jsou malé holky jako rychlejší. Jasně, jasně. Takže ty kluci malí dostávají vlastně jako nejenom, že je tam ta omnipotentní matka, omnipotentní učitelka, ještě jsou tam ty holčičky v té třídě, které jsou úspěšnější a šikovnější a víc splňují ty kritéria, které nastavuje, nastavuje ta omnipotentní no. matka. A tohle je něco, co vlastně se do těch kluků hodně silně ukládá. No. A, a vlastně všechny ty dospělý vzory, no. když se jako rozlídneš, v čem vy vyrůstáme, ty malinký nukleární rodiny, no. pak odjedou odjedou těch škol, mm. kde jsou jenom mm. až kolek předtím mm. ženy, tak je jako těžký vidět, vnímat. A mám pocit, že se to tam mění, jakože, jo. že začínám jo. pozorovat, jako že se ty chlapi uzdravujou, aspoň v okolí, ale jinak je to těžký, že jo, naše generace, my jsme to prostě měli fakt no. složitý. Že to je druhá složka té e, bolesti. No. A mám zajímavý, zase... Víš co, promiň to... ještě, teď, teď se mi to tady rozjelo, jo? že že jako moje vzory, když se jako podívám já ve svém rodním městě, tak prostě v mým dětství a dospívání chlapy chlastali, tloukli manželky, nebyli vůbec přítomní, byli furt pryč, když náhodou se někde myhly, tak se hádali s těma ženama Jo, prostě vyrůstal jsem prostě v domě s 20 bytama, tam prostě většina alkoholici. Jo, jako a teď vlastně přijdeš do spíry života s, tím, s těma těma zkušenostmi. to by, byl div, abys, abys nebyl jako požáhaný, že jo, abys, no, ty jo, promiň, to jsem se úplně z toho... Jo, to, to téma je veliký. Úplně si to, to ve mně otevřel. To téma je veliký, ale uhum. ještě je tam zajímavý moment. Já jsem, nám to vylezlo ve nějaký jako tichý Týden, takový jako meditačně uh, sdílecí, sdílecí týden. A nám tam pravidelně roky předtím vylezaly ženský témata. Uh, vylezlo jako hodně vztah matka-dcera, to není jednoduchý a je tam hodně bolesti. A tohle tam téma tam najednou znělo, a muži tam byli a vnímali to a svědčili, protože jsou naučený sedět u toho, když ta to žena bolela. A teď byl strašně zvláštní stav, co se stalo, když tam vylezla ta mužská bolest jak ty ženy byly úplně vlastně jako to, jak je to roztřelilo, rozstřelilo. Jak se v tom neuměli postavit, protože vlastně do teďka úplně tu mužskou bolest neviděli. Viděli toho slabého muže, ale vlastně nevnímali tu bo, toho bolavého muže. A najednou to téma toho bolavého muže, který částečně bolavej z toho vztahu mužsko-ženskýho, uh, je úplně vlastně jako dostalo, že vlastně nevěděli, co s tím, že tam ani nedokázali pořádně v té místnosti být, že je to tak nadzvedávalo. Že jako je to, jako měli tendenci jako z té místnosti odcházet, když, se, když to v tom kruhu najednou začalo znít. Nebo vyjadřovali jako tu, že, že to chtějí nějak řešit. A aha, tady aha. vlastně my máme, teď, když se na to díváme jako muž, tak máme trošku náskok v tom, že jsme právě přesně naučený jako vedle té emoční ženy stát a vnímat ty její rozpoložení. A když najednou je emoční, protože vyjádření bolesti je emoce, když najednou je emoční muž, tak je to pro ty ženy vlastně jako najednou to bylo těžké. Generalizuju jednu věc, která se odehrála v nějaký, řekněme, jako byl nás 20. Takže je to hodně, hodně na tenkým ledě. Ale bylo to hodně zajímavé to vnímat, jak, je, jak to bylo pro ty přítomné ženy v té konkrétní situaci, když tam ta mužská bolest se najednou objevila a ty muži začali pojmenovávat a začali se k ní hlásit, jak bylo vlastně pro ty ženy najednou těžký v tom stát. Protože je to něco, co s čím se tolik nesetkávali. Mm -hmm. A když už se setkali s tím, že muž selhával, tak to okamžitě řešili. To je to, jak si říkal, že ty pak nezběreně se stoupnou do té síly. No, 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 no. A ale to, to, co bylo vlastně v tom, to, co v tu chvíli se dělo, ten muž to nepotřeboval řešit. On to jenom potřeboval jako zvědomit. A potřeboval, aby ty ženy, stejně jako ty muži, jsme předtím byli několikrát svědky toho, když se tam řešili jako ženské bolesti, tak my muži jsme tam byli. A nechali jsme to na sebe dopadat a vlastně jsme skoro byli sticha, ale byli jsme tam, byli jsme přítomní. A teď, když, tam jako, když se to otočilo, tak tam najednou jako vlastně pro ty ženy bylo strašně těžké v tom být a neřešit to. Protože žena, když, když je bolaví dítě, tak to začne řešit. Nějak, nějak to vyřeší. A bylo pro ně velice obtížné tady v tom vlastně jako zůstat stát a v tom jenom přijmout to, že muže taky jsou bolaví a že to v tuhle chvíli nemůžou nějak vyřešit. Uh -huh. Já bych si teď možná ještě potřeboval hmm. malinko uh, vyobrazit uh, hmm. silného a slabého muže, když zů hmm. zůstaneme v té hmm. černobílý hmm. rovině. Jo? Tak jsem si jenom napsal pár poznámek. Uh, když bych vzal toho slabího. jimž já jsem byl obklopený a, a mám pocit, že stále ještě jsem tak mám pocit, především, jako hlavní charakteristika pro mě té slabosti je odpojenost, že ten hmm. muž je hmm. prostě odpojený od sebe, od svých emocí. E, to se projevuje závislost má úplně nejvíc různý, ať už je to jo. prostě čumění do mobilu, nebo to, že musí leptat furt nějaký, hmm. jako, nebo, nebo, nebo něco šňupat, protože většinový muž je od přírody fyzicky vybavený, tak je tam agrese, že jo? A, ať už je to za volantem, už je to prostě typický mužský odpojený styl je úplně jiný než, než ženský. A, a, vlastně úplně nejvíc to vidím v nakládání s mocí, že tam je jako potřeba se nadřazovat hmm. a, a jako dokazovat si, jak se říká, jako porovnávat si hmm. že jo? jo Myslím. Jo. Na druhou stranu ten silnej mi přijde, že je jak někdy se říká ve svém středu napojený na sebe, hmm. rozumí svým emocím, je prostě dovede být pevnej, dovede být rozhodnej, když, když je třeba. A současně taky přijímající. A velmi citlivý. Tak, přesně, citlivý a Přijímající, je, že má sobě jemný, jemný, tak. No. Tak. Ta síla přichází vlastně z mého pohledu ta mužská síla, opravdu ta zrelá, přichází z velkého přijetí jednak své zranitelnosti tak, a jednak tak, tak. z přijetí vlastně té ženské části, žen, to toho, toho jinu. Ano. Toho, že jsem schopný pečovat, toho, že jsem schopný uh, zůstat a vydržet, přesně, přesně. vydržet ne, tam ten bolest, pomoc bych řekl. Že, že ten tak. odpojený muž musí bojovat, už jako něco dokazovat, kdežto ten člověk, obecně člověk, který je v sobě, hmm. už jako nebojuje, neporovnává hmm. se, nemá potřebu být víc míň. A současně necíde. jasně vyjadřuje to jo. svý hranice. No, uh, tak, tak, zná svý hranice, umí je a, a umí je citlivě. Že jo, není to jako na sílu. Laskavě, není potřeba druhýma bojovat, stačí včas říct, tady je hranice. Ano. E, většinou, ne vždycky to jde. Tak, teď jsme to ale trošku, mám pocit, a, jako roz... A ještě bych potřeboval jednu, jednu rozplizlost, ještě dodat, no, no, jestli nevadí. No. Mně ti přijde, že ta slabost, která mm. se teda projevuje agresivně, závisle a tak dále, takže já tam teda, když se podívám jenom třeba do minulého století, mm. tak tam zdaleka nevidím jenom ty dvě hrůzy, jo. Mm mám ti pocit, že důležitý, důležitá rána byla hospodářská krize, kdy ten chlap ve své roli, kdy měl zajišťovat vlastně ekonomiku rodiny, že jo, tak vlastně najednou ty chlapy byly jako v pitli, úplně prostě rozbitý. A Když se zamyslíš nad tím, jak fungovala, fungovalo hospodářství vlastně před druhou světovou válkou, tak se podobalo tomu, k čemu dneska směrujem, že bylo pár, pár ultra bohatých a pak mraky chudých, který si nemohli dovolit lékařskou péči, kde prostě ženy umíraly u porodu, děti u porodu, bylo to jako těžký a, a, teď ten chlap v tom jako měl něco přeci jako táto, tak něco udělej, že jo, ale on nemohl, protože systém vlastně mu to, mu to neomožňoval. V té druhé světové válce, že holokost, vyhnání Němců, si myslím, že to jsou jako, jako dva dílčí zářezy, které jsou obrovský. Pak ten 68. jsme říkali, pak 90. leta, já teda hmm. pozoruju jako velký šrám, hmm. kdy za sociku zajetý prostě procesy, podniky, teď ty podniky měly kolem sebe celou tu kulturu, ROH, vejlety, že jo, vlastně ty rodiny jezdily různě jako spolu v rámci těch podniků a teď se to všechno prostě zařízlo. Teď přišla ta privatizace, restituce, restrukturizace, chlapy přicházeli vlastně o ty, to vidím v Lančkrou, několik kolik chlapů jako ještě více zhouplo do toho chlastu v těch 90. letech, protože to byly jako, jako fakt velká rána. A pak mám pocit, že, že nově tou poslední velkou finanční krizí 2007, 8 až 10 se začínáme propadat do takové té prekarizace práce, exekuce, že jo, obrovský nárůst jako chudoby. Když se podíváš na, na mapu České republiky, mapa exekucí, tak vlastně sudety. Tam, tam vidíš, jak ten svět je. Já jsem za tebou přijel z Vinohrad, že jo, to prostě jsou úplně jako... Tam jsou ty lidi s těma pejskama, nesou to laté za 70, víš, a pak jedeš do Karlovarského kraje. A říkáš si ty vole, jako to jsem jako snad na druhé straně planety, to není možný. Tak víš, že bych řekl, že tam vlastně těch jako ran bylo a stále je a bude jako, jako hodně no. No tam víc Toho. ještě, já třeba hodně vnímám no. velikou ránu 69. rok. To, co se a stalo. A pak ta normalizace, tak promiň, no. promiň, to jsem nezmínil ještě. No, no. Normál, ale 69. tam, kdy na výročí Palachovo, kdy tam najednou jako šli proti, proti mladým lidem, šli milice. Tátové šli proti svým synům, proti svým hmm. dětem a, a tam bylo víc mrtvých než bylo v to 68. Jim, že? Hmm. Hmm. A tohle je veliký trauma, který máme v sobě někde úplně uklizený. E, přiznání si našeho, našeho podílu na těch válkách, přiznání si toho, jak jsme jako ty z, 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 s Němcema z, zatočili po, hmm. ty, v těch sudetech. Je to hodně, je, prostě. prostě. Ty traumata no. jsou veliký, jsou tam a z velké části podle mě jako byly nespracované. Hmm. Uh, některý úplně. Uh, normalizace a hlavně začátek normalizace, ten 69., podle mě je to, ale ono to totiž možná souvisí s tím 68., s tím traumatem, jak oni sem přišli. A s tím, jak uh, vlastně jsme se to snažili, s, to je v rámci toho schování pod koberec. Vlastně hmm. ty lidové milice vlastně schovávali pod koberec to, že se tady něco stalo. To je vlastně úplně klasická posttraumatická reakce. Hmm schovat, že, že tady něco takového bylo. No, jasný, Kde jasný. To obrovský všech těch je to obrovské zklamání celý té generace, mm. protože ty, ty milice to byly právě ty lidi v těch tom rozkvětu, mm. který zažívali, že najednou jako to něco začlo a najednou se to celý zhroutilo. Tak mi to přijde jako úplně ukázková posttraumatická reakce. Mm. E, to zatlačení, ne nic takového se nestalo, to bylo potřeba, to fakt jsme tady jako ulítli, byli jsme jako mimo, klasická posttraumatická reakce. Takže ono celý je to sklánený a teď je potřeba začít z toho tu bolest začít začít vidět a mm -hmm. začít ji začít nějakým způsobem z toho léčit. Jednak se podívat na ty události, ty kolektivní znova a podívat se na to trošku jiným pohledem. Podívat se na to, co, jaká bolest v tom byla a jak tu bolest jako nějakým způsobem vypustit, mm -hmm. jak se jí znova dotknout. Uh, a to, jak se to dělá, to je, to je v té individuální terapii vidět. To je ta laskavá, nesoudící pozornost. Uh -huh. uh, Rogeriánská terapie, která je na tomhle hodně postavená, že ten, ten terapeut vlastně je nesoudící svědek, který ti pomáhá to za sebe dostat, říct to, vidět to a přijmout, že to bylo. Tak něco podobného podle mě je potřeba najít způsob, jak to dělat na té kolektivní rovině. A víš, víš o nějakým? Zaznamenal jsi už někde nějaký. Eh, dovedu si představit u domorodých kultur, které jsou různě po této planetě znásilněné, tak tam předpokládám, už už nějaké jako léčení probíhá. Víš o něčem? Mm, plně, ne, plně ne. Vidím, hmm. jako, jak, se, jak se zmáhá domorodých hnutí, hmm. jak hmm. jako nabírá hmm. sílu, jak mu začíná, začíná jen dávaný respekt. To vidím. Vidím to ve Spojených státech, vidím to v Kanadě, vidím to v Latinské Americe jak postupně hmm. oni začínají znova mít svý místo, znova se jim Bolívie už jim přiznala jako hmm. práva plná, že vlastně dneska trošku to vypadá, že v Bolívii do mordy je víc než bílej, čili tam došlo k tomu anti, antirasismu. Takže určitě už to jako někde jako leze. Hmm. Ale jako či je to spíš jako o tom respektu. O tom, že se znova vrací respekt k těm lidem. Ale že by bylo zpracování té bolesti, to mám pocit, jako že se nedělo. Že vlastně se toho znova dotýkáme trošku z pozice toho, jaký se nadledu, síly, ale trošku odpojenosti. Že to je pořád zase vlastně jakoby ten mužský odpojený způsob tý, toho s tím, že tam není to soucítění, to vyplavení té bolesti a uvidění tak, aby jsme ji mohli přijmout a pustit. Hmm že to, co jsem, když přijedu do, a setkám se s domorodýma kulturama, speciálně Amer Amerik, severní i jižní, tak vlastně jako tam je strašně cítit ten vstuk, ta, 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 jako to, ten hněv. Obrovský. Mm -hmm. Vůbec tak, tak byl, byl kamarád, byl teď v Kanadě a setkal se tam s uh, nějakým šamanem uh, uh, severoamerických indiánů, těch jako hodně severních z Kanady a z ní, to tam podle toho, jak to popisoval, tak čišelo, taková jako vlastně jako ta... Ale pak, když tohle překonali a dostali se k tomu, že dělali potní chyši, dělali rituál, tak najednou tam byla obrovská vzrost, obrovská jí. A tam někde podle mě to možná je v tom jako přiznat si ten vztek, přiznat si všechny ten hněv, přiznat si tu naštvanost a teď, když to vrátím k tomu mužsko-ženskému, přiznat a uznat tu naštvanost žen na muže a a taky ale tu naštvanost mužů na ženy. A tu bolest přiznatý, uvidětý. A to je možná ten první krok. Jo, to je taky přirozená emoce, že jo. A taky Matej hezky mluví o tom, co se děje, když ho potlačuješ. Mám jednu vzpomínku, která mi teď, když tě poslouchám, se vybavila asi měsíc Měli jsme doma setkání na téma reformy vzdělávacího systému a byl tam i Ondřej Hausenblast, což je pro mě, nevím, si hmm. poznáš, takový inspirativní člověk, který učí pedagogy vlastně letá takovým jako jiným hmm. způsobem. A když jsme se bavili o tom, jak teda dál a na co si dát pozor, na co se zaměřit, tak on vlastně začal mluvit o, o, o konzumu. Říkal, já bych jako něco ve smyslu nepodceňoval vlastně nepřítele, že konzum je mocný hmm. A Teďka, jak jsme vydali mýtus normálnosti od Matého, tak ta kniha je vlastně o tom, že ten konzumní systém vlastně saje jako upír z nás díky tomu, že jsme právě jako bolaví, že že nevidíme tu skutečnost, cítíme v sobě prázdnotu, jak jsme odpojení a proto nám tam šoupe takový ty krámy, který nepotřebujeme, proto kupujeme věci, který, který vlastně vůbec nechceme. proto jsme pak nucený na ně vydělávat, proto vlastně žijeme v tom krysaření a nejistotě a strachu. Tak jenom chci říct, že ten, nechci používat možná to slovo nepřítel, ale, ale možná je patřičný, že systém, jehož jsme součástí, vlastně tomuhle nepřeje, jako tady není zájem mocných, aby jsme se tady jako uzdravili. Protože kdyby jsme se uzdravili, tak se to se jako jak domeček z karet. Tak, Současně, to chci jenom ale zmínět. ten systém vznikl to, tě to, těma bolestma. Ano, že ano. Je to no, jo, jo, jo. Jo. kolečko. Že? Jenom A vlastně... proseknout gordický úzel je vždycky jako složitý. Jenomže ty mocní jsou stále mocnější, mají stále víc peněz, za který si můžou kupovat svý politiky. Ty politici vlastně vytvoří ten systém, který nám neumožňuje se vlastně uzdravit. Takže jak na to? Víš, to, je, to by byla A, moje otázka. V tom a současně tom. se to proměňuje. Současně no. se to proměňuje. Hmm. Jsem včera byl u jezera Laka, dělal, dělala se tam nějaká jako přírodní práce a je, bylo tam hodně té lidi mluvili o tom, jak už se dostává do povědomí třeba práva přírody. Na to, že to je vlastně stejná součást světa jako my lidi a že mají taky svý práva a že je potřeba je dávat do toho právního systému. Hmm. Už tady padla Bolívie. V Bolívii, jestli si to dobře pamatuju, tak tam zná uzákonili to, že řeky mají svý práva. Projekt tam mají kus té oceánie, té Amazonie, takže uzákonili, že řeka má svý práva. Takže ono se to postupně v tom vědomí celospolečenském začíná i tohleto vědomí. To, že jak se srovnala pozice muže a ženy v právu, je zase ukázka toho, kdy vlastně to, ta dlouhodobá práce na tom zvědomění té bolesti a té nerovnováhy vedla k tomu, že ale náš právní systém v podstatě už jako zrovnoprávnil muže a ženu. Ještě sto let zpátky to tak nebylo, teď hmm. je to úplně, úplně automatický. Takže ono možná tím, jak se to uzdravuje, protože ono to, já to vnímá, že jsou to všechno propojené nádoby. Takže sali, tím, sali. jak jako se teď hodně dělá na té osobní terapii a osobní, os, rovnání toho osobního, osobního traumatu, osobní bolesti, tak ono to přispívá k tomu, že se nějak jako léčí ta, ta kolektivní, zatím to ještě úplně neumíme, ale ono už to tam někam takhle projevuje, že už se ty projevy začínají to, někde. a to, já zase bych se jako jenom to říkám, pozoruju, že tohle je jako jeden trend, kde máš hmm. pocit, že se to nezastaví, zároveň mám pocit, že to pozoruju nejvíc v USA, že čím víc je tam vlastně tohleto uzdravování, osvobozování, napojování se jeden na druhýho, napojování se na přírodu, emancipace domorodých kultur, emancipace menšin, tak o to víc je tam protitlaku z toho, když bych to vzal přes politiku, z toho pravýho, pravý části spektra, kde se jde do cenzury, zakazují se knihy, jde se proti translidem, proti ženským právům, proti různým jako minoritám, že ten tlak, Sílí a, a přijde mi, že je, že mají lepší marketing, tenhle, ten prout, že jsou silnější. Včera jsem sdílel od George Mombiota článek, kde vysvětloval, že na, vzestup fašismu vlastně má kořeny v nárůstu klimatického hnutí. Jak si vlastně uvědomujeme, mm. cítíme tu bolest přírody, lidi se probouzejí, chtějí s tím něco dělat, tak, tak vlastně. Ne, hezky to tam jako vysvětluje. Já myslím, že jsou to spojené doby, z jsou, pohledu, jsou, jsou, rozhodně, Jenom... uh, Zase toto progresivistické hnutí, které se jde z Ameriky, tak je, taky hodně… se dostalo do se podivního stavu, že? Že ono je to vyhoději učitele za to, že řekne, jsou černoši, a ne, že řekne, že… Uh, teď mi nenapadá konkrétní případ, ale je toho plno, že jo? ono to celý je takový obojetný. Ty, ty dvě, dvě, strany jdou proti sobě. Je to vlastně... Fáze mezi tím, příběhy, zmatek, prostě chaos. A, tak, chaos no. a velká, dynamika v tom, kdy si ty póly se dostávají hodně proti sobě. Mm. A, a, to zase jako bude směřovat k tomu, že zase jako se ty póly dostanou jako k sobě, že to je prostě výkyv kivadla, který se nějak jako vykivuje a ono se zase jako začne kývat na druhou stranu. A, takže já, já vidím oboje, když bychom to zvládli. Víš, jako, já, já zasleduju, jak, hmm. jak stoupá objem CO2, jak, hmm. jak uh, sleduju různé klimatické věci hmm. na Twitteru, víš, takže to je prostě. Uh, hlášení o rekordních teplotách e, severního Atlantiku. Víš, že může prostě to takhle může. za dobu měření vlastně nikdy. A co to jako všechno znamená, CO2 vlastně to je furt, to je furt. Může. Prostě tenhle týden jsme překonali tohle, další týden tohle. A, a pak když vidím jakoby ten protitlak proti klimatickým ohnutí naši, vlastně přijde mi stále menší schopnost e, zastavit tu destrukci, jako jít, jít po podstatě tak, eh, tak si říkám, no ty sakra, jako skvělý paráda, ale těžko hledám optimismus, víš, jsou, jsou jako situace. Když si to vyskládáš vlastně všechny ty jako puclíky, tak já to tam vidím zcela zřetelně, akorát si říkám, ty vole, jako zvládnem to, víš, jako ne, ne. Když budeme propadat pesimismu... Nepropadám, jenom... Tak nás jako, <laughs> <laughs> uh, nikam se nepropadám, ale... Tak jako se nakonec zavřeme do depresi. A V depresi nic neuděláme. Souhlas, souhlas. Uh, když spadneme do Mánie, tak, tak uděláme blbosti. <laughs> Je potřeba být jako v tom středu, být střízlivý, vidět obě dvě polarity, vidět oboje. Uh, když jsme, střízlivý, když jsme u té politiky, tak vidět jako tu, to, to, to pravicový fašistický šílenství, ale zrovna tak vidět to šílenství těch uh, progresivistů, který uh, taky jako uvítávají úplně nesmyslně. Že? Takže hledat v tom, hledat tu cestu. A tam je podle mě, ale zase se vracím zpátky, léčit ty bolesti. T tohle všechno se děje z těch bolestí. Uh, takže když půjdeme k tomu, že budeme pokračovat v té intenzivní osobní léčbě, uh, že si to všichni jako uvědomíme, nebo alespoň velká část lidí a budeme na tom pracovat, Uh, že budeme vytvářet společenské podmínky pro to, aby to šlo? Uh, to, je, to je co? Co bys konkrétně, co tě napadlo? Třeba tlak na to, dobře? aby uznali uh, uh, pojišťovny, jo, uh, tyhle, jo. tyhle ty věci, že to jsou uh, diagnózy, uh, aby se na to mohly dávat jako neschopenky, aby mohly lidi pracovat s tím, že. Jo. Uh, vyhoření je stav, který, je, který něčemu odpovídá, že to že to může být přijatelná diagnoza. Aby, aby jsme vrátili spirit do toho, takže třeba spirituální krize, aby se stala diagnózou, aby, aby se to nemuselo léčit, že to je nějaký jako úplný úlet, ale je to jenom propuknutí nějaké krize, která má původ ve spirituálnu a ne v materiálnu. De dekriminalizace psychidelik mm, předpokládám, ta, že tam patří ta, ta taky. Ta. Uhum. A to, tohle vše tlak jako na to, abychom podpora toho, uhum. že třeba firmní benefity jsou, že můžeš jako za firmní uhum. peníze jít na terapii, uhum. na té osobní rovině. A začít mluvit o těch kolektivních traumatech, začít to jako vracet do společnosti jako téma. Z lehonka, ne? To nějak moc tlačit, tak jak se to za mého dětství se furt tlačily váleční filmy. Mm, mm. Ale ne, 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 neš, nešlo s tím ta, to sebeuvědomění. Bylo to jenom prostě furt jako hrdiní sovětský vojáci, furt se to mlelo do kolečka a vlastně se jako zhoršoval ten tlak. To ne. E, přiznat si to znova, se na to podívat a hledat v tom ty bolesti a tu cestu, jak to odpouštět. Jak to, mm, mm. Ale abychom mohli odpustit, jak se to první musíme přiznat, že to tam je. Mm to proč se té bolesti pustit? Bylo by fajn, kdyby si to téma v naší jazykové tady kupině někdo vzal, kdyby to někdo jako tlačil, bych si jako přál. A se to děje. Ještě, ještě, no tak nějak, nějak se to děje, nějak přidáváme hlas, že jo, tak no, no. přidejte taky hlas. Ještě, ještě vlastně, jednu věc chci říct, o který často přemýšlím, že, že vlastně jsme, že vlastně jako vnímám to, jako že je otevřený okno, kdy jak jsme se tady bavili o těch rodinných systémech, hmm. že na nás prostě padají ty hrůzy těch našich předků, který vlastně nevíme. Jeden z úkolů, co já jsem si teď zadal, že zkusím zase se vrátit k rodinným konstelacím a pokusím se vypátrat, kde, kde vlastně se stal ten alkoholismus, domácí násilí a všechny hrůzy, který vlastně jako ničej moji rodinu. To, to bych si přál. A proč o tom mluvím? Jo, že, že vlastně je tady teď to okno, kdy vlastně je hromada know-how a a pro spoustu z nás e, i, i vlastně čas e, volno, kdy se můžeme věnovat e, hmm. sobě a, a svýmu vlastně nejbližšímu okolí, těm svým rodinným systémům, něco zacelit, e, uzdravit a neposílat toho dál tolik. Zároveň ti ale pozoruju e, z, vlastně z tohohle toho plynoucí stres, že jako... Vlastně nikdo tady nic neléčil přede mnou, a teď já vlastně všechno tady musím. Jo. A teď ty malé děti už se, už se mi to rodí, teď, abych nebyl ve stresu. Víš, abych, abych, teď se dozvím, že musím čtyři roky kojit a přirozený porod a, a prostě mít širokou rodinu, aby jsme mohli. A úplně se jako roz, rozvibruju, že pozorují tyhle dvě. Tomu lásku říkám, neposrad se z toho. No. <laughs> já si důležitý říct, že, že prostě co uděláme, uděláme. Víš, že je fajn, tak. že žijeme v době, kdy to jde, tak. a neposrad se z toho. No. A posrad se z toho vnímat, že ty věci tady jsou, přiměřeným způsobem pracovat na, tý, na tom čištění. A zrovna třeba u těch terapií já vnímám, že do nějaký míry jako čistit, čistit a pak v určitou chvíli si říct a dost a zastavit. Jo, jo, jo. A začít prostě normálně žít Děkuji, že to a furt jenom neléčit. Jo. E, začít normálně žít, když se když něco nového přijde, OK, tak to chytit, zpracovat mm. a jít dál. V určitou, přijmout v určitou míru bolesti, že prostě tam zůstane, že nevylečím všechno, do nějaké míry léčit a v nějakou chvíli si říct a dost. Prostě normálně žít, zaměřit se na přítomnost, protože v přítomnosti většinou té bolesti není. Ta většina té bolesti je v paměti, tak jako se zaměřit víc na přítomnost. Jo, jo. Je potřeba to čistit a je potřeba taky od toho odstoupit, jako v obojí. Já ti potkávám lidi eh, občas, který mám pocit, že jsou až závislí na terapii nebo na jo. kurzech, že vlastně jo. střídají jo. kurz po kurzu, jo. Jo. a nebo na čtení jsou lidi taky, že prostě jo. čtou, čtou, čtou a vůbec si nedají ten odstup toho, aby si to zažili a žili. Tak. No. Tak. Je to stejné, já tohle říkám, když se mě lidi vyptávají na pout, tak říkám, pout je cesta tam a po cesta zpátky. A pouť uspěje tehdy, když do života zaintegruju tu změnu, kterou jsem udělal. Mm -hmm. Ale nemůžu být furt na pouti. Když jsem furt na pouti, tak, tak jako jsem v nějakém bypásu, protože nejsem v tom normálním stavu. Musím se jo, vrátit jo. do normálního stavu a tam to přinést. Mm -hmm. Čili do toho normálního života přinášet to zlepšení. Chodím, chodím na terapii, tak ale promění to do života. Jo. Jo. Dát si chvíli pauzu a chvíli, chvíli to nechat, nechat působit. Jo. pak se podívat a jít zase, zase jít po pouze kousek. Možná ta terapie a pouť je jako pro letadlo hangár. Jo. Že, že zajedeš tak. do hangáru, něco tam tak, pošteluješ tak, a pak tak. bys měl jít lítat. Tak, prostě, přesně jo, od toho jsi vrátit, se, vrátit se k normálnímu životu. Jsme tady pro normální život. Hmm. Jsme tady pro hmm. to, abychom plně normálně žili. A čištění traumat je to, aby se nám jako v tom plně normálním žilo lépe. ale Nestratit ze zřetele to, že jsme tady pro normální život, proto abychom do normálního života přinášeli porozumění, harmonii, lásku, tak, jak to umíme. Skvěle. Nečekat na to, že se někde budeme vytulněný, tak jako nejmodernější auto, ale zjistit se rájš favoritem. To je taky možná právě průser konzumní společnosti, že vlastně jsme ze všech stran ehm, indoktrinovaní, co to je za slovo dokonalostí, že, že vlastně ty vidíš dokonalý hollywoodský filmy, reklamu, že všechno vlastně a máš někde na podvědomý úrovni pocit, že bys měl dosáhnout dokonalosti, ale život funguje jinak. No. Tak přesně, na tohle jako Míra mít, mít ideál, za kterým jdu, ale vědět, že to je jenom ideál. No, jako, Vyčistit, co vyčistím. Že ho nemusím celý hmm. jako zpracovat. Pracovat, čistit, jo, to je určitě dobrý. Ale s, vlastně my jsme to zase uchopili konzumním způsobem. My jsme zase vlastně jako to, to že aby jsme ne, začali, začali čistit, tak jsme zase vlastně jako to začali jako, tohle jsme začali jako mega dělat. Mm. A stal se z toho biznis. A, a, to všechno, co s tím, to, co k tomu patří. Takže jo, abych, už mluvíme dlouho, pojďme se blíží k závěru. Že můj závěr je, jsou tady ty bolesti, je potřeba se na ně dívat, je mm. potřeba je otvírat, je potřeba je přijímat, pracovat s nima. Mm. A současně se to toho mm. A žít primárně žít ty naše normální, obyčejné životy a v rámci nich se snažit dosahovat toho, že je nám dobře. To, k čemu to slouží? Jako léčení není proto, aby byl vyléčený, ale proto, aby se mi dobře žil. Aby se, mi dobře, no, no. Takže pojďme jako se snažit jako žít co nejlépe, co nejvíc jako vystupovat z těch uh, traumat, uh, z těch vzorců. Určitě chvíli si říct a dost, už jsem jako už jsem kus upracoval a teď zase jako chvíli nepracuju. Ať pracují další, spoutě, ať pracujou další generace. Další a ten život žít a do něj dostat to, že jsme v něm čistější. Nedělat čistění pro čistění, ale do normálního života přináše čistější život. Je to přijde jako krásná tečka, teda nevím, nebo nevím, jestli... Já myslím, že jsme hlas jo, přidali, jen bych přidal ještě mikrotečku jak žijeme v individualismu a v oddělení, tak já bych tam přidal ještě, aby se mi dobře žilo a, a sedmi generacím, který přijdou po mně. To mě přijde podstatný, tam dát jo. ještě ten uh, tuto tu optiku toho, jo. že uh, nejde o mě. Jenom, že 13 odjel. dobrodých babiček říká, čistíme sedm generací za sebou a sedm generací no. před sebou. Jo, to, Tak to je, to je ta tečka, ne, si myslím. Tak, to je ta správná tečka. Tak jo, děkuji za rozhovor a mějte se hezky. Na viděnou.